kulturní blok dnes zahájíme na závěrečné akci projektu Někdo ven s názvem Připoj se. Devátý ročník, který společně s partnery z místních sportovních a volnočasových spolků organizuje město, přinesl řadu novinek. Závěrečný koncert oživili Unomás, rapper Grey 256 a DJ Lucky Boy. Na akcích se rozdalo 1000 karabinek. V posledních letech se snižoval věkový průměr účastníků na jednotlivých akcích, ale to nebyl žádaný vývoj. Proto pořadatelé letos obnovili nabídku směrem ke starším dětem, které tráví prázdniny ve městě. Takže hned první setkání na téma box a zápas v ringu byl skutečně pro starší. Novinkou byla i akce Buy Strong, v rámci které si na zimním stadionu mohli všichni vyzkoušet arm wrestling. Následoval extrém víkend na skejtech, paintball u sjezdovky či 6-hodinový noční pochod. Ale zájem byl i o klasiku na kolech, dodgeball či záhady v Anajvanu. V minulosti se aktivity Někdo ven odehrávaly vždy ve čtvrtek, letos se občas už přesunuly na sobotu. A především tentokrát nebyly odměnou za účast náramky, ale karabiny, které pomyslně spojovaly všechny aktivity. Zatímco motto projektu Někdo ven bylo Připoj se, závěrečné rozloučení s prázdninami 1. září vyzývalo Zapoj se. Účastníci mohli získat do své sbírky poslední stříbrnou karabinku. Bylo připraveno 6 zón. Hudební, výtvarná, skate a parkour, graffiti jam a podcastová zóna. Mikrofonu se ujali zájemci, kteří se přihlásili předem. A na hlavní stage u Ringhoferovy vily se hrálo. Na závěrečném koncertu vystoupila domácí kapela Unomás, Grey 256, co by populární reprezentant české rapové scény a DJ Lucky Boy. Fotbalisté, atleti a další sportovci využívající letní stadion Emila Zátopka se v květnu dočkali nových šaten, sprch a sociálních zařízení. Na 38 metrů dlouhou chodbu byl položen speciální plyžový sportovní povrch, který v případě nepřízně počasí umožní menším skupinkám trénovat na rovinkách přímo uvnitř tribuny. Závěrečnou tečku k rekonstrukci chodby vyrobil mladý kopřivnický výtvarník Hinek Tekula, když celou chodbu k šatnám vyzdobil malbami sportovců. Spolupráce se sportovními kluby začala tvorbou loga pro 100leté výročí fotbalového klubu. A měli jsme souskupení s paní Krhujakovou a s vedením města, kde se nám povedlo domluvit nějaké téma a potom už to bylo o návrzích. Najdeme tady nápis fotbal a atletika. Nechtěl jsem ale, aby ten nápis byl příliš výrazný, takže jsem to rozdělil přes celou chodbu, že vidíme vždy pouze jednotlivé písmeno a u každého písmena, téměř u každého je postava, konkrétně nějaký sportovec, rozhodčí a podobně, kteří znázorňují pohyb. Nejsou to skutečné osoby, je to nějaká moje představa, improvizace, řekl bych. Nejprve měl Hinek v plánu vytvořit karikatury snaživých sportovců, poté ale vybral realističtější variantu. Původní návrhy v černobílém provedení nakonec ještě oživily žluté prvky. Technika je malba, je to akryl. Já kombinuju štětec, fixy, airbrush, spreje. Víceméně všechno, čím se dá nějak udělat nějaká šmouha na stěnu, i rukou maluju někdy, když je potřeba. Vznikalo to, původní plán byl, že stěnu budeme mít hotovou už před prázdninama, bohužel jsem si zlomil ruku a proto finišujeme až teď na konci prázdnin, ale neumím říct přesně, kolik čistého času jsem tady byl, nicméně po večerech jsem tady tak jako vždycky na pár hodin přišel a víceméně celé léto jsem se tady ukazoval. Velkoplošné práce Hinka Tekuly již zdobí stěny na tenisových kurtech, další sportovní haly, školy, podchod kopřivnické radnice, mimo jiné velmi působivým jeho výtvorem je kopřivnický betlém, stolní hra Lašská brána a další dílka. Tady to malování mi opravdu baví, takže jsem rád za tu možnost, že jsem vůbec tady mohl tvořit a jestli bude něco dalšího, budu jenom rád. Po prázdninovém režimu opět naplno funguje městská knihovna v Kopřivnici. V pondělí 4. září doplnila nabídku knih v čítárně o panelovou výstavu fotografií Jindřicha Drejsla ze Studénky. Ten se už jako malý klub zajímal o rostliny a přírodu. Volný čas trávil procházkami po loukách, lesích i horách. Tvořil herbáře, soustředil se na brouky a motýly. Láska k přírodě ji provází celý život. Při studiu na České zemědělské univerzitě v Praze či při udržování zahrádky ve Staré vsi u Bílovce. I ve snaze své nadšení předat dětem. Od mládí rád fotografoval. Od vyvolávání filmů v temné koupelně se postupně dostal až po úpravu fotek za pomoci umělé inteligence. Po celé roky byla řada fotografií schována v počítači, ale přišel čas, aby se o krásu, která je všude kolem nás, mohl podělit i s ostatními.
Výstavu můžete zhlédnout v čítárně knihovny do 31. října.